Hej! Přestaň, polož to. Ta těžba je nelegální. Měl byste dodržovat ochranné pásmo. Předám to bezpečnosti práce. Porušujete pravidla. Vy nemáte k tomu žádné příslušné výjimky, abyste tam pokračoval. Nicméně je to území, který je chráněný zákonem 114 z roku 92 a tady aplikujete na něj parametry zákona lesního, kde tam nemá platit samozřejmě. Já ti chytím ten kanál a rozbijem. Nevěříš tomu? Ha? Nevěříš tomu? Já to rozbijem! Nešajte na to! Tak čeho máš? Pál do piču, čáco! Nešajte na mě! Nešajte na mě! Nefoď má, nemáš to čo robit! Nešajte na mě! Pál do piče! Nešajte na mě! Rozbijem ti ten kanál! Pomoc! Ale já tě jebnu! Ti to neuvadí! A co tady děláte? A vy byste měli spravit, že se zeznat. To ví, to určitě, kajzlu. Teď jsme zjistili na jedné lokalitě, že se pravděpodobně kácí i v prvních zónách a na to je nutná nějaká výjimka. Tam je to lidi, kteří to chtěli blokovat, tak byli hrubým násilím odvlečeni. Není vyhraben celý pásko, nebo stojí mimo vyhrabený prostor a kácí. Jste mimo vyhražený těžební prostor. Páska není, spojitě sažena okolo. Mějte elektrocentrálu, odbrousili trubky, obě dvě stanoviště zrušena, odvážení do Kašperek. Umí kluci, umí. Hamba policii má chránit zdraví a životy jako na naopak. Hamba policii. A teď jste tam v tom udělal nějakou nápravu a zastavil to kácení, tak už se to nevyšetří.